Běž. No ona tě volá, že to máš jít a hodit. No běž za něj, běž a zase jí to vem pomaličku. No běž za něj. Jo. Martina, řekni něco. Tam ona nepůjde. Tak běž tamhle ten klacík. Aha, táhle. Běž pro něj. Běž pomaličku, neboj se. Baruško, a musíš na ní zavolat, Baruško. Tak ještě jednou. Ona ho neviděla, ještě jednou. No, když si to házíš za sebe.